Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Jana Krause? No, byla jsem mile překvapená, ale zároveň trošku i zděšená, protože nevím úplně, co čekat. Takže představu máte, nemáte? Tak jako lehce, ale já si myslím, že u pana Krause člověk nikdy neví. Kdybyste si ty role vyměnili navzájem, na co vy byste se zeptala Jana Krause? Mě by třeba zajímalo, jakýho tématu se třeba nejvíce bojí, nebo který mu úplně jako nevyhovuje, nebo není příjemný, to by mě zajímalo. Poslední otázka z mé strany, jak se cítíte teď tady před natáčením, máte trému? Trému nějakou mám, není zase tak velká, ale určitě nějaká je, ale zároveň se na to těším. Tak já vám přeju příjemný večer, ať se vydaří. Děkuju. A děkuju za odpovědi.